Ahoj, Dušan, One Beer Show. Co tady dneska máme? Dneska máme na programu unboxing Xperia 10 Mark III. Takže nebudeme nic čekat a jdeme rovnou na věc. Já už jsem si teda tady ty nálepky odříznul, aby jsme nestráceli čas, abych vám taky neukazoval, jak jsem nešikovnej. Takže předěl. Telefon a ten se podíváme za chviličku. A tady hele, máme co? Tak, klasika. Spoustu čtení, které nikdo nečte. Důležité informace, vážné informace, Fontos Dundi Valuk, vážné informace a tak dále. Je toho tady spousta. A z těch důležitějších nebo praktičtějších věcí je tady kabel, USB, typ C předpokládám, jasně. Jinak by nám byl k ničemu. A nabíječka. 1500, to znamená krát 5 V, 7,5 W. Takže to je obsah balení jako takový. Samozřejmě výjima telefonu, na který se teďka podíváme trošku detailněji. Takže k parametrům. 6 palců úhlopříčka display, poměr stran 21:9, OLED z HDR. Vzadu 3 fotoaparáty, 12, 8 a 8 megapixelů. Jeden z nich je dokonce teleobjektiv. Nahoře praktická věc, zdířka pro sluchátka na 3,5 jacka. Dole samozřejmě systémový konektor. Na jedné straně hlasitost nahoru dolů, zapínací tlačítko s integrovanou čtečkou otisku prstů a tlačítko na Google asistenta. Na druhé straně potom šuplíček na SIM karty nebo paměťovou kartu nebo obojí, respektive je to hybridní dual SIM, takže to se podíváme hnedka. Tentokrát je ten šuplíček řešený trošku jinak. To znamená, že dvě SIM karty máte proti sobě, z jedné strany a z druhé strany, nebo z jedné strany SIM kartu a z druhé strany paměťovou kartu. To už je na každém z vás, co potřebuje a co preferuje. Jestli potřebujete mít dvě SIMky, musíte se vzdát možnosti rozšíření vnitřní paměti o paměťovou kartu. Pokud vám stačí SIMka 1, tak si tam můžete dát paměťovku až do velikosti 1 terabajtu. Což není úplně málo, to bude doufám stačit i těm největším šílencům. Nesmím zapomenout ještě na přední straně na selfie kameru rozlišení 8 megapixelů. A co se skrývá uvnitř? 6 GB operační paměť, 128 GB vnitřní paměť, tepe tam Qualcomm Snapdragon 695 5G, takže tenhle ten telefon můžete používat i v sítích 5. generace. A pro mě celkem zajímavý parametr baterie s kapacitou 4500 mAh. Podpora rychlého nabíjení, PD neboli Power Delivery. V neposlední řadě musím ještě zmínit stupeň krytí IP65, respektive 68, stupeň odolnosti proti pronikající vodě a prachu, což je parametr, který samozřejmě uvítáte u každého telefonu a z hlediska Sony u telefonu ve střední třídě je to určitě milý parametr. A jak to bude teď? Teď založím dvě SIM karty, protože já používám dvě SIM karty do tohoto telefonu. Budu jako již obvykle používat ten telefon jako svůj primární, to znamená zhruba 2 týdny mu dám na to, aby se ukázalo, co umí tenhle ten fešák. Mám ho teda, jak vidíte, v bílé variantě k dispozici. A za 2 týdny se s váma podělím o to, jaký byly moje zkušenosti. Těch parametrů už v dalším videu moc neuslyšíte, budou to spíš subjektivní názory na to, co se mi na tom telefonu líbilo nebo nelíbilo a co bych vám na něm doporučil nebo nedoporučil.
Popravdě nejvíc jsem zvědavej na baterku 4,5 tisíc mAh, protože jestli víte, Sony telefony mají obecně velmi slušnou výdrž i s bateriema o podstatně nižší kapacitě, takže to se zaměřím hodně, protože na to jsem opravdu zvědavej, jestli to půjde opravdu přímou úměrou nahoru ta výdrž. Takže u příštího videa se na vás těším, nezapomeňte dát like, odběr a tak dále, to znáte. Mějte se hezky, ahoj.